tady Rajneesh, já vás vítám u hedvábné mapy, což je divinační pomůcka, kterou jsem vyrobil, nebo stolní desková hra, taky možné, má různé způsoby použití. I kdo stájí na The Gamecrafter, pokud byste o ní měli zájem, v popisku videa najdete odkaz na The Gamecrafter, nebo na vlogu, nebo vlogu, v menu YouTube kanálu je také odkaz. Takže klidně mrkněte. Tak, tak jo. Já si tady vytáhnu sešitek. Mám nějakou hnuli papírky, nevadí. Tak, co potřebujeme? Potřebujeme, tady máme cestovní verzi, když jedeme na cestu, aby jsme nemuseli brát krabici. Tak, potřebujeme desku. To dneska tak moc nemyslí, takže si to sám tady připravuju. Pro naše použití se tady dáme krystal, to je herní krystal, ne skutečný herní krystal, který zastupuje energii Merlina. Pak figurku, a jakou dneska vyrostlím, jakou barvu? Červenou, první čakra. Takže finance, materiálno, vůle žít, rodina, rodinné vztahy. A potřebujeme tři kostky, takže to nějakou roli hraje, jo, v té záležitosti. Potřebuji ještě tuhle kostku, dobře. Tak, to by bylo. Co ještě tušku máme? Pravidla hry nepotřebujeme, ale potřebujeme tohleto, protože tady máme vlastně návod i věžby jednotlivé. Tak. Já vnímám tu hedvábnou mapu jako takové poděkování, ohlédnutí se zpět, ale pravdou je, že má divinační charakter. Takže dneska by to mohlo být tak, že tady vlastně uděláme tři nějaké vhledy a oni nám poskládají určitý obraz toho, co máme ve svém životě zohlednit, co máme dělat jinak, ku příkladu. Tak, chodíme, že budeme začínat od pole existence, odpočítávat, nicméně já budu postupovat postupně. Takže nejdřív desítka, 14, 17. Teda, to jsem si vzal sešitek. Tady bude teď obracet. Tak, desítka a sedmnáctka, dobře. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Takže to je cesta ti druzí. A cesta ti druzí se týká našeho vztahu. Náš vztah k druhým definuje vztah mnohem důležitější. Vztah sám k sobě. Pokud hedvábná mapa zavede naše kroky sem, pak vězte, že je třeba poupravit vztah sama k sobě, aby se vylepšil vztah k těm druhým. Tak, 17. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Ty svou matkou. To je hodně zajímavé, protože právě dneska mi volala maminka. Ona nastoupila do nemocnice, šla na operaci se svým druhým kolenem. A mně chodilo, že potřebuje jako pozornost. Jo, že potřebuje péči. Jo, že někdy to, že je s vámi na telefonu, ne, bez ohledu na to, co se říká, nebo o čem se mluví, že o to nejde, že jde vlastně o tu pozornost, která je zatím vším skrytá. Myslím, já se to tady hledám. Úplně dneska nějaký rozstřelený. Tak, ježi, já přeju mamince brzké uzdravení. Tak. Ty svou matkou peskuješ se, trýzníš se, haníš se, schazuješ se. Ano, je to tak. Nemůžeš mít dostatečně rád druhé lidi, pokud k sobě nechováš city mateřské, kdy se dokážeš opečovat, kdy se dokážeš pochválit. Teprve pak se můžou změnit i druzí. Chovat se k tobě jinak, s úctou a s porozuměním. Takhle jen odráží tvůj mizerný vztah k sobě. No a něco ze své zkušenosti. Nebo ze své zkušenosti. No, ale tak z koho jiného.
Když to mám hodně na práci a když potřebuju, aby ty věci odsýpaly, tak mě pak velmi třeba lehce dokáže rozhodit něco, že něco přestane fungovat. Jo, z ničeho nic. Třeba dneska ku příkladu nefungoval Instagram, nefungoval Facebook, nešlo prostě postovat a já jsem tak nutně potřeboval něco nahodit online. Samozřejmě svět na tom nestojí, ale v tu danou chvíli mě to jako úplně vystřelí jako, jako čertíka z krabičky. No to snad není možný, jo, tak radši něco tady chce a ty prostě se tady čertí a úplně se čertím, jako jo. A to je přesně ten případ, že já bych se neměl dostat do tohohle z toho bodu, když mám být teda svou matkou, tak nemůžu peskovat a nemůžu se trýznit a nemůžu hanit, nemůžu ani nadávat na ten Instagram a na ten Facebook, ale nesmím ani na sebe. Což je vlastně ten odraz, jo? Já to vidím, že se vztekám na to, ale ve skutečnosti to je o mně, že jo? To je o mém hněvu, jako to je o tom, že chci být jako rychlý a chci mít všechno hotový a já bych se měl vlastně zastavit a co bych měl udělat. No. Kdo ví, třeba nám to poví další bod. Tak se to mrknem. 6, jo, tam byla 18. 24. Dneska je teda nějak pomalu. To bylo asi dlouhý video. 17. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Ti druzí. A ku podivu číslo 17, co znamená, jsme znovu tam, kde jsme byli, ty svou matkou. Takže co s tím? Se nám to zjednodušilo trošku. Co s tím? No buď sobě svou matkou, takže si to znovu přečteme. Peskuješ se, trýzníš se, haníš se, asi to potřebujeme slyšet víckrát. Schazuješ se, ano, je to tak, takže ono to není náhoda, že jsme znovu na tom samém místě. Nemůžeš mít dostatečně rád druhé lidi, pokud k sobě nechováš city mateřské, kde se dokážeš opečovat, kde se dokážeš pochválit. Takže já se potřebuji pochválit. To je skvělý, Radžniši, že jsi tak organizovaný. To je skvělý, Radžniši, že máš takový pracovní drive. To je skvělý, že umíš být v klidu, když se něco nedaří. A když se pochválím, tak se vlastně sklidím. Tak kam nás to posune? Jsem zvědavý. 13. Kam nás to ve výsledku posune? Tak vidíte, jak jsem měl strach, že to bude dlouhý a asi to stihnem. 16. Počítám dobře? 10. 22. 22. Takže 13. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Odpočinek. A druhý číslo 22. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Opětování. Takže se podíváme do cesty odpočinku a do opětování. Ať tomu věříš či nikoliv, energii teď získáš tím, že se postaráš o druhého. To mateřství, co? Že převezmeš část odpovědnosti, že zkrátka opětuješ to, co ti přichází a co možná bereš jako samozřejmost. Nezapomeň, že nic nemá věčné trvání ani dávání druhých. A když jsem tady mluvil o mamince, tak mi přišlo zajímavé, jak vytrvale odmítala to, že přijedu, vlastně jsem jí říkal, že přijedu jí umýt okna, jo. A ona to pak shodila a říkala něco na způsob, když si ani neumyješ ty svoje. A já říkám, co povídáš, já jsem si je myl o Vánocích, to, že jsou špinavý teď, tak to neznamená, že jsem je nemyl. Ale je vidět, že aby jsme se naučili trošičku pečovat o sebe, tak nejdřív potřebujeme pečovat o druhé, abychom to pak vlastně přetáhli na sebe. A opětování je vlastně o získání energie. Energii získáš tím, že se postaráš o druhého, že převezmeš část odpovědnosti.
Takže péče o druhé. Myslete na to, jo, že teď vám pomůže, dá energii, a když pomůžete svojí kamarádce, která má třeba zlomenou ruku a potřebuje uklidit byt. Nebo možná si o to ani neumí říct, možná jí to můžete nabídnout. Mně chodí jako i tamto nabízení. No nechte si to projít hlavou, uvidíte. Takhle vyjevila hedvábná mapa, no a já se budu těšit příště. Pa, pa. Thank you.